Nejde, vole. Nazdar, tady Pefu a Lukison, jsme na Malorce. Včera jsme přilítli, brzo ráno, a už od samotinkýho božího rána bylo vedro jako... Nedalo se to vydržet, tak jsme dali jenom nějaký tapas, pivíčka, trošku jsme to tady oblídli. A dneska? Dneska jsme si půjčili skútra a vyrážíme z Palma de Mallorca směr San Telm. Takže čau! Udělali jsme si krátkou zastávku tady pár kilometrů od Palma de Mallorca. Doporučujeme, kdyby vás tohle to taky napadlo někdy, fakt nejezdit po dálnici tou kratší cestou, ale prodloužit si to a užít si všechny tyhle ty krásné serpentíny, které tady jsou, protože to je fakt jako úchvatný, projíždíš úzkou silnicí, lesem a je tady naprostý klid a krásné vyhlídky. Je to pecka. Takže, pošplouchli jsme se na plážičce v San Telm, ještě to budeme určitě pokračovat, ale teď zase začalo být šílený vedro, takže jsme tady našli takovou sympatickou hospůdku, vlastní nějaký Švéd, a dáme si tady něco dobrýho. Tak tohle byl ovšem luxus. Takže dneska jsme zase vyrazili na sever od Palma de Mallorca. Ano. Vyrazili jsme do zahrady Alfabia, což je, cituji, komplex skládající se z domu, zahrady a sadu. Krása, krása. A je to tady fakt pěkný teda. Jo. Tak to jdeme očíhnout ještě pořádně a potom jedem kam? Potom jedem do Valdemosa. Do Solar, ne? Do Solar? Já nevím, kdy jsi mi přeházel tabulku, takže já jsem zmatená. Ok. Kousíček od Palmy je tady tahle zahrada, jmenuje se Jardin de Alfabia, nevím, jestli to čtu správně, ale fakt to stojí za to. Je tady spoustu krásných palem, kytek, spoustu instagramových spotů, takže se na to oblečte a učešte líp než já. A trošku tady počilujeme, dáme si vínko, kafíčko a vyrážíme směr sever. Tak. Pefu našla na jednom cestovatelském blogu, že vůbec nejkrásnější město na celý Malorce je horský městečko Fornalux. To bych se na to podíval. Tady fakt pěkný, doporučujem se sem zastavit. Je tady spoustu krásných místeček, dobrý restošky, pokračujem dál. Teď já měli k obědu víno? Hodně vína. Ach jo. Vypáš divně? Aha. Vypáš dobře.
Takže včera jsme se přesunuli na východ ostrova. Severovýchod. Severovýchod ostrova do městečka Polenza, jestli to dobře říkáme. Španělsky bohužel neumíme. Každopádně včera jsme sem dorazili, krásný počásko, trošku jsme se zase vyzevlovali u bazénu, dneska jsme byli dopoledne u moře a teď se chystáme do centra a očíhnout zase další instagramový místa, protože jako správní influenceři musíme tyhle ty věci zhodnotit a prozkoumat. Dáme si nějaký dobrý jídlo a uvidíme. No a půjdeme se podívat sem? Jo, a půjdeme se podívat sem. Kde je asi, kolik schodů je tam? 365 schodů. Tady můžu klidně přečíst nějaké informace. Radši ne, Peťa. Takže to tam vyjdeme ty schody a pak půjdeme na pivo. A jako správní Španěle jsme vyrazili do města, do centra, do rozpálených ulic ve 3 odpoledne. Protože to máme podchycený, samozřejmě. Ale zase to má výhodu, že v těch ulicích nikdo není. Takže si to město užiješ úplně potichu a sám. Bacha, obda! Peťa, vylezem to? Jestli chceš. Hele. Tak jsme vylezli schody nahoru, teď jsme tady na vyhlídce, fakt to stalo za to, protože tady odsaď pěkný výhled, což už tak jako na vyhlídkách bejvá. A teďko zase slaníme dolů, projdeme asi pár jako uliček ještě tady a potom vyrazíme na... Cap de Formentor. Což by mělo být vlastně nejvýchodnější část. Já si myslím, že nejsevernější. Nejsevernější. Ale nejsem si jistá, ale je tam hezký maják. Je tam maják. Tak, byli jsme tamhle na majáku, ale co vám budeme povídat, vždycky je lepší si najít svůj vlastní spot a nemačkat se tam s ostatníma lidma. Kolem té cesty, která vede k tomu severnímu cípu, je spousta parkovišť, kde můžeš zastavit, bacha na šutry, občas je to bohubu, ale dáš to a najdeš si svoje vlastní instagramové místo a vyfotíš parádní fotky a budeš sbírat lajky. Jo, ja. Tak Peťa, co dneska? Dneska dotáhneme severní pobřeží Malorky. Takže na začátek se pojedeme podívat na ptáčky do parku Parc Natural de Salbufera. A potom dáme nějaký plážičky, městečka, prostě klasika. Tak jo. Petr, no, okamžitě vysvětli, proč jsme jeli teďko 20 minut někam, kam jsi to vymyslela. A teď nechceš jít dál. No, ono to vypadalo líp. Kde? Na fotkách. Na fotkách. Zase si věřila instagramovému životu. A co s tím teďko? Jdem na plažu. Strávili jsme pár hodin na pláži dole, moc hezká voda, čistý, tak jako přiměřeně lidí. Jediný mínus, co to má, že dostat se úplně k té pláži, tak je, musíš zdolat docela slušný terén, takže když máš nízký auto, jako máme my, a nechceš úplně riskovat, že ho někde
rozbiješ, tak ho musíš nechat nahoru, nahoře, na parkovišti a pak jít asi kilák a půl. Ale myslíme, že to stojí za to. Takže zase v popisku pod videem odkaz na tuhle tu pláž. Čau! Jiný město, jiný den, ale situace stejná. Pefu a Lukison ve městě zase v největším vedru a hladový jako blázen. Ale to dáme. To dáme! Peťa, a kde vlastně jsme? Jsme v městečku, nebo možná spíš vesničce Arta. A tahle vesnička je zajímavá neobvyklým kostelem a neobvyklou cestou, která k němu vede. Tak uvidíme, jestli to najdeme. Prvně hledáme jídlo. To. Právě jsme dobalili, za chvilku vyrážíme na autobus směr letiště a hurá do Prahy. Na Malorce jsme si to ale hrozně užili. Skvělý jídlo, krásný pláže, krásná příroda. Myslím si, že se sem ještě někdy vrátíme. Je to tak, Peťa. Čau!